Vážení spoluobčané, vážení posluchači, milí účastníci koncertu. Právě nyní začíná první koncert mladosmoliveckých talentů. Jedná se o první dálkově uspořádanou kulturní akci na našem území, která se stává součástí akce Oživme obecní rozhlas. Je tomu totiž přesně rok, co náš místostarosta Jan Spour zahajoval ve Starém Smolivci v kulturním domě 12. ročník dámské jízdy aneb oslavy MDŽ trochu jinak. Bohužel současná doba nám neumožňuje pořádat žádné kulturní a společenské akce, tudíž ani oslavu MDŽ, a tak jsme pro vás připravili, díky našim mladým i starším šikovným talentům, tento koncert. Vážení spoluobčané a hlavně spoluobčanky, dovolte mi, abych vám k svátku Mezinárodního dne žen popřál vše nejlepší a mnoho zdraví. Právě toto přání má v současné době mnohem větší váhu než obvykle. Bohužel se v letošním roce nemůžeme sejít v kulturním domě jako v minulých letech a je mi moc líto a myslím, že nejen mě, že vás nemůžu právě dnes obsluhovat na dámské jízdě. Přesto doufám, že si svůj den patřičně užijete a v příštím roce se budeme moct opět sejít. Než pustíme ke slovu naše hudebníky, Honza si pro vás připravil krátké poučení. Víte, co znamená zkratka MDŽ? Mezinárodní den žízně, milování dalších žen, mířím do županu, moc dobrá žranice, mazlení dnes žádáno, miláčku, dnes žehlíš. A muzika doplňuje život. A tak jsme pro vás vybrali poslední význam zkratky. Jako první zahraje na keyboard Jan Spour nejmladší skladbu Morituri te saluta. A my vám přejeme krásný poslech. Karolínka Kyselová si pro nás připravila několik příspěvků a jako první uslyšíte skladbu Motýly ve vzduchu, kterou pro nás naspívala. Další příspěvek Karolínky Kyselové je recitace básně s výstižným názvem Bobík. Můj plyšák Bobík.
Bobík je bílý králíček. Pozor, není to zajíček. Bobík se mnou chodí na výlety, v domku má nové tapety. Bobík je nejlepší plyšák na světě. Několikrát se ma zmínila ve větě. Učí se mnou příklady, večer dostává odklady. Kamarádi had a kájík, někdy si s nimi dá čajík. Je prostě hodný a milý, můj Bobík bílý. Druhá skladba, kterou naspívala Karolínka, se jmenuje Měla jsem holoubka. Měla jsem holoubka, strohle zavřeného, on jest mi uletěl do pole širého, do pole širého, na zelený doubek, tam sobě zahoukal můj zlatý holoubek, můj zlatý holoubek. Nehoukej, nebroukej, můj zlatý holoubku, nedělej svej milej většího zármutku. Já jího nedělám, dělá si ho sama, když já nejsem doma, synší mi se dává, synší mi se dává. Já jí koupil pentli, barvy proměňavé. Kája nejen recituje či zpívá, ale hraje i na klávesi. A nyní uslyšíte její poslední příspěvek. Hudbu k nejkrásnější české pohádce Tři oříšky pro Popelku. Dále do našeho koncertu přispěla také starší generace. A to pan Ruda Svoboda, který na kytaru zahrál a zaspíval písničku od Jaromíra Nohavici, která se svým názvem trefně hodí k oslavě MDŽ. Tato písnička se jmenuje Ona je na mě zlá. Mm-hmm.
Dítě si na noc zavírá, ač klepu neotevírá. Dělá, že uspí, že mě neslyší, ona je na mě zlá. Dal jsem jí modré soblohy, poklady snesl pod nohy, svého oslíka, banda z kumlíka, ona je na mě zlá. Jen co se zítra rozední, vezmu svůj dukát poslední, zajdu na rynek, koupím prstýnek, aby nebyla zlá. Prstýnkem dveře zavřeme, nikomu neotevřeme, k ní se přivinu, pak jí prominu, že byla na mě zlá. A abychom si udobřili ženy, po písni Rudy svobody, přicházíme s několika verši, které jsme si pro vás připravili. Zas nadešel v kalendáři den, kdy ženám přeje svět, a ti, kteří si jich váží, s přáním nesou pro ně květ. Přeji i já pohodičku, zdraví, lásku, při práci, ať se nikdy jejich úsměv ze tváří jim nestrácí. Přeji náruč krásných květů i náladu v dnešní den, vnímat samou něžnou větu a splněný každý sen. A dostáváme se do druhé poloviny našeho koncertu. Přicházejí hoši s akordeony. Harmonika je nástroj, který určitě osloví všechny posluchače, a to obzvlášť, když ji rozezvučí známé české skladby. Pavel Šmíd mladší pro nás nejprve zahraje na harmoniku úryvek z písně Co sedláci, co děláte? A pak bude hned následovat úryvek písně Dobrou noc, má milá. Konvážů se hře na harmoniku věnuje také a zahraje nám píseň Na břehu Blanice, se kterou nás všechny možná zvedne i ze židle a přiměje k tanci. Takže pánové, zadejte se a svou partnerku hezky proveďte v kole. Závěrečnou skladbou Jednoho dne se vrátíš náš koncert ukončíme. Zahraje námi na flétnu Adélka Konvářová. Skladba vás určitě chytne za srdce, protože je pomyslnou třešničkou na dortu, který jsme vám dnes naservírovali.
Děkujeme všem interpretům za jejich zaslané příspěvky, díky kterým jsme mohli dnes oživit obecní rozhlas. Věříme, že se vám koncert líbil a že se připojí i další talentovaní občané našich obcí. A my si budeme moci také říci, jednoho dne se vrátíš a připravíme pro vás další koncerty. A třeba ani nebudou na dálku, ale naživo v našich kulturních zařízeních. Mějte se krásně a od nás ze studia se loučí Alena Kovaříková, Eva Kubová a Jan Spour. Brzy zase naslyšenou.